Finanční trhy včera byly pod záplavou fundamentů. Kromě pokusu demokratů o impeachment prezidenta Trumpa kvůli jeho nátlaku na ukrajinského prezidenta Zelenského, jsme se dočkali také nových poznámek o brzkém uzavření obchodní dohody s Čínou. Ty pomohly indexu S&P 500 k solidnímu růstu, který jej opět přiblížil k úrovni 3000 dolarů. Na ropě byly zveřejněny pravidelné zásoby v USA. Místo očekávaného poklesu jsme se už po druhé v řadě dočkali růstu. To pomohlo Brentu uzavřít gap, který vznikl po útoku na ropnou infrastrukturu Saudské Arábie před 10 dny. Na Forexu jsme svědky posílení novozélandského dolaru po jestřabým vystoupení guvernéra novozélandské centrální banky, který zatím považuje dosavadní snížení sazeb za dostatečné. Dnešní kalendář není úplně nabitý. Důležité budou hlavně odpolední vystoupení guvernérů ECB a Bank of England. Evropská seance začala pozitivně a v černých číslech se dopoledne drží také futures na americké indexy.